Vítejte u dalšího videa z nové série, která se jmenuje Planet Zoo, Vánoční zoologická zahrada, kterou budeme stavět. Rozhodl jsem se ji na 24. prosince na Vánoce udělat. V plánu jsem měl sice hrát GTAčko, ale je tady o problémy v tom, že to vypadá, že jsem asi v GTAčku dostal ban za nic, protože prostě nevím proč, ale budeme to hrát v režimu sandbox, protože jako bylo by to sice dobrý v klasickém režimu, ale my chceme všechny zvířata mít hned bez jakýchkoliv komplikací. Takže Vánoční zoo si to pojmenujeme a začneme. 24. prosince vyjdou dvě videa z této hry, protože jedno bude v 4 a druhý bude v 6, místo toho, aby byly obě v 5, protože to takhle mě přijde zajímavější. Takže teď už jsme ve hře. A mám zase nové DLCčko, hlavně to, který teď vyšlo. Jestli to je takhle nám hezký. Tak šířku bych asi nechal, možná bych to akorát trochu udělal delší. Tady to bude hlavní trasa, po který se bude chodit, budeme to mít hlavně zvířata z ledových biomů, protože nechceme, aby jim tady byla nějaká moc zima ostatním, protože jsme to založili v tundře, tuhle zoo. Což je vlastně jakoby nejchladnější biom v téhle hře. Ne potom, co tady udělám základní věci, tak se hned potom můžem pustit do hry. Jo, jsem trochu nachcípaný, ale snad to bude v pohodě. A my mám vyřvaný hlasivky. To je veterinář a to už asi všechno. To je asi konec, to je za různý vánoční zvířata, nám si to no, rovnou si tady můžeme dát takhle bám tundra. A to je liška, obecná liška, polární los, medvěd, grizzly, medvěd plaví, otakárek feniklový z nového toho. Tuleň, hele. Každá zoo by měla začínat nějakou šelmou, což tady máme vlka. Mně to přijde jako docela dobrý nápad mít tady vlka. Jo, vždycky bude jedno zvíře, jeden díl, ne. To je takový, podle mě to je takový férový, podle mě. Jedno zvíře, jeden díl, to vidím. Když tam budete psát i komentářů různé typy na zvířata, nebo na to, jak mě být dlouhý ty epizody. Já si myslím, že takhle je to zatím jako tak akorát. Nevím, bych je možná takový malý, ale ok. A že ani možná delší nebudete potřebovat. Tady si najdeme vlka. Vlk obecný. A samice a samec, možná dáme dvě vlčice, ne? Máme tady mít asi trošičku větší. Počkej, jak oni žijou, vlci? Velikost skupiny. A to je, možná jsme měli vzít ještě jedno samce, ale to už je jedno. Tak vezmeme ještě jedno samce. Třeba tady to. A ještě takhle přikoupíme. To bude stačit takhle. Posadu zoo sem. Už by se to tady mělo dělat. Zatím já bych tady postavil nějaký zařízení pro návštěvníky. To je nejdřív rozhodně záchody. A potom bych tady udělal takhle dva obchody s australským motivem. Protože vždycky prostě tady ty tropické motivy jsou dobrý v těchto chladných oblastech. Protože vždycky hledají lidi to, co
tam u nich není. Třeba my v Česku bychom rádi viděli žirafy, slony a no prostě skoro všechno, co není v mírném podnebí. Ale my se takhle nemáme soustředit na zvířata, protože chceme, aby tady zvířata byly v dobrých podmínkách. Ale budeme se soustředit na motivy, jak to bude vypadat. Takhle třeba jim tady uděláme takhle kopeček. Snad se nám budou moc dostat. Je to docela pro ně malý, hele. Mohlo to být i větší, ale je to v pohodě zatím, tak dobře. A takhle vypadá písek, jo, takový nehnusnej teda. Ale to kamení je tady hezký teda. Jo, a tráva nízka tady taky je docela dobrá. Jo, oni chtějí hodně půdy a kamene. Tady bychom to možná udělat celý kamení. Jo. Teď dáme takhle půdu na zbytek. A tady ještě můžeme takhle dát trávu nízkou, takhle. Ale ještě třeba ne, to už je moc. Tak ještě tady dáme takhle půdu. Yes. Určitě se jim tady budou hodit nějaký rostliny. Takhle je tam borovice. A takhle. Já jsem udělal vánoční stream, ale o Vánocích nechci natáčet, to je proto. Nechci být nějaký stream a tak. Začím to 23. To je de fakt vidět, že jsem se na to hodně připravoval. Proto jsem tomu věnoval docela dost času, té přípravě od 21. to plánu, to je 2 dny. To je to na mě ještě jde, bych řekl. Na mě to je jako hodně času vyměnilo do těch videí. Ale teď tady mám jiný problém a to takový, že nevím kam jim dát úplně tohle. Flitil se. Hnusný, ale. No tak jde to. Takhle 4 palechy. Jsem tam nějak lehnul snad. To už mají a teď nějaký hračky by to chtělo. Tak tady třeba dáme takhle zebru, kterou nikdy zažil neuvidějí. A pytel třeba. Jenom máme takhle výběh pro vlky hotovej. A tohle je pro tohle video a do příštího videa. Čau.